Добрий день. Мене звати Віталій, я з України. Перед роком глядали ми праці з камарадами в заграниці, а знайшли одного з нами з України, який нам заїстив праці в Чеській Републіці. За що ж ми йому заплатили ніякі пенізи, з тим, що він нас довез до Праги, а skutečně jsme začali dělat na stavbách v Praze. Dělali jsme na jedné stavbě, na druhé, na třetí. Po každé, jak jsme skončili, tak jsme přecházeli ze stavby na stavbu. Pak dostali jsme za úkol stavba, rekonstrukce činžovního domu, předělat na hotel. A měli jsme za úkol zbůrat schodiště na ty jsme si poznali s Alexandrem, který tam už dělal. Začali jsme burat schodiště. Jedno pátro nám trvalo jeden den, pak druhý den dělali jsme druhý pátro. Až jsme si dostali na třetí pátro burat, tak ten den po obědě jsme, do oběda jsme burali, pak jsme se dali v oběd. Já jsem se dal cigaretu, Aleksandr na mě počkal, tak jak nekoužil, ani nechlástal, byl docela sportovný typ a fajn kluk. No a šli jsme dělat práce, tak jsme začali bůrat a v tom okamžiku stála se nehoda. Schodiště pod náma se propadlo a letěli jsme dolů. Snad to byla celá věčnost. Až jsem si nějak dopadli jsme, tak jsem viděl kamaráda zaváleného v sutinách. Já jsem pomalu ztratil vědomí taky a probral jsem se až v nemocnici. Byl vedle, vedle mě pan doktor a řekl mi, že kamarád nehodu nepřežil a já jsem měl velké štěstí ale bude to s trvalýma následkama, že nebudu moc už chodit a běhat, jako jsem bylo to předtím, ani vykonávat svou práce, co jsem rád vykonával. Ale pak nastaly další problémy po několika měsících, že nemohl jsem pobývat tady v České republice, tak jak jsem tu byl nelegálně a Zároveň nemohl jsem ani pracovat. Po kontaktování záchranné služby byla na místo úrazu přivolána policie České republiky a následně i orgány inspekce práce. Policie začala případ vyšetřovat pro podezření ze spáchání trestného činu ublížení na zdraví z nedbalosti s následkem smrti. Výpověď stavby vedoucího byla v přímém rozporu s výpovědí jediného přeživšího, kdy stavby vedoucí tvrdil, že nařídil oběma dělníkům práci nevykonávat a vyčkat dalších pokynů. Bylo zjištěno, že na stavbě v době úrazu nebyl určen v rozporu se zákonem koordinátor BOZP ani plán BOZP. Nemohlo být ověřeno, jakým způsobem a zda vůbec došlo k poučení obou dělníků o zásadách BOZP při práci na staveništi. Policie České republiky věc nakonec odložila, protože nezjistila, kdo pochybil, i když konstatovala, že pravděpodobně došlo ke spáchání trestného činu. Nyní pan Vitalij čeká na konečné rozhodnutí ve věci správního vyhoštění z důvodu jeho nelegálního pobytu v České republice. Zraněný zaměstnanec má možnost domáhat se odškodnění soudní cestou prostřednictvím občanskoprávního sporu. Tento proces může trvat i několik let a výsledek je nejistý. Případ pana Vitalie je poměrně komplikovaný. Pan Vitalí pobýval na území České republiky v rozporu s našimi předpisy, to ale nicméně neomezuje jeho nárok na náhradu škody. Problém je, že pan Vitalí v podstatě, pokud by chtěl žalovat požadovat náhradu škody, a náš systém mu nabízí vlastně úplnou náhradu škody, to znamená nahradí se veškerá újma, která mu vznikla, tak bude muset přiznat a říci, že zde byl nelegálně, že v podstatě nerespektoval české předpisy a bude muset přesvědčit soudce, že i v jeho případě v podstatě udělal všechno, co bylo možné, aby té škodě zabránil. Z hlediska toho, Škodního děje. Je samozřejmě nejdůležitější vědět, že má právo jak na náhradu bolestného, tak stížení společenské uplatnění. Nahradí se mu příjem, který mu ušel v důsledku toho, že nemůže vydělávat. Nicméně, na druhou stranu, jak si úspěšnost žalování těchto částek, je řádově nižší. Takže pan Vitalý má poměrně dobrou šanci něco získat, ale rozhodně ty částky nejsou příliš reprezentativní. Předtím, než vstoupíte na území České republiky, tak je dobré se seznámit se zákony České republiky a respektovat postup zákonnosti pobytu na území České republiky. To znamená, pokud se vám něco stane, tak pochopitelně zákonnost toho pobytu pomůže i pro nárokování náhrady újmy, protože pokud by zde nebyly pochybnosti hlediska zákonnosti pobytu, pak pochopitelně zde bude jasné, kdo je zaměstnavatel. Zaměstnavatel pravděpodobně uzná, že se jedná o pracovní úraz a postaví se k tomu čelem i pojistitel. Pan Vitalí nejspíše pobýval v České republice nelegálně a z tohoto důvodu také absentoval jeho zdravotní pojištění. Cizinci si vždy musí být vědomi dvou propojených skutečností. Nestačí pouze, pokud v České republice pobývají na základě platného pobytového oprávnění, ale musí mít zároveň oprávněnost vykonávat v České republice práci. S vykonáváním závislé práce se ve většině případů pojí i to, že zaměstnavatel za zaměstnance platí příspěvky na veřejné zdravotní pojištění a tudíž cizinec disponuje veřejným zdravotním pojištěním. Pan Vitalí tímto nejspíše nedisponoval, což bude rezultovat v to, že veškeré zdravotní náklady, které se pojily s jeho péčí na území České republiky, bude muset hradit jen on sám. V případě závažnějších pracovních úrazů se může jednat o opravdu vysoké částky a cizinec se tedy může dostat do značných finančních problémů nebo nemožnosti tuto částku vůbec příslušným lékařským zařízením zaplatit. Pan Vitalý zároveň bude nejspíše z České republiky vyhoštěn, to znamená, bude mu zakázán vstup na území České republiky, ale i dalších států Evropské unie. Z toho plyne jedno po naučení. Cizinci by měli být v každém okamžiku poučení, měli by vědět, na základě jakého pobytového oprávní zde pobývají, jaké práva a povinnosti jsou s ním spojeny a neměli by se spoléhat pouze na informace, které jsou jim poskytnuty ze strany zaměstnavatelů, zprostředkovatelů a dalších osob, protože tyto nemusí být přesné, a mohou cizinci zbudit falešnou naději nebo falešnou představu o tom, že zde pobývají legálně a jsou oprávněni i vykonávat práci.